Talentovaní slovenskí návrhári smerujú k našim západným susedom. Český modný priemysel sa rozhodli obohatiť o novú exkluzívnu značku Marco Mirelli, ktorá na Slovensku už svoje meno má. V Prahe otvorili nový pánsky modný klub, kde svojim klientom, prevažne úspešným biznismenom, pomáhajú hľadať štýl inšpirovaný talianskou eleganciou. As quiet as a mouse, as big as a house. Po úspěchu na Slovensku se otevírá Image House for Men Marco Mirelli i v sousedním Česku. Třípodlažní pražská historická vila nabízí pro pány kompletní módní servis. Na jednom místě pořídíte kvalitní oblek i luxusní doplňky od bot až po kravatu. Majitelé firmy věří, že v České republice najdou stejně velkou klientelu jako na Slovensku. Slováci jsou odvážnější, že v podstatě více investují do sebe jako Česi, ale je to také všeobecné, například merítko. Že myslím si, že my tím, že se venujeme individuálním klientům, tak si myslíme, že i v Čechách jsou muži, kteří právě si na ten styl potrpí a chcou být jiný a chcou mít ten komfort. Nově zaváděná značka v Česku je pro úspěšné muže. Najdete ji především v šatnicích biznismenů, kteří stále zápasí s nedostatkem času a zároveň si mohou dovolit komfort individuálního přístupu. Stylové obleky jsou šité zákazníkům na míru a italští dodavatelé látek a doplňků jsou zárukou vkusu a elegance. Elegantní muž nosí kravatu. Byly doby, kdy pánové kravaty nenosili, ale současný trend jasně udává, kravatu nutně mít. Naše kravata je velmi elegantní a vyrábí se ručně přímo v Itálii. Současný muž je velmi náročný, a zároveň aj velmi tvárný. A velmi rádi si nechají poradit, co se týká imidžu. Nechají si poradit vo výbere farieb, tvarov, obleku. A dokonce radíme při výběre parfémů, při výběre účesu. Privátní módní klub dá mužům pocit výjimečnosti od hlavy až k patě. Dobře padnoucí obleky, prvotřídní kravaty a stylové boty pomáhají pánům razit úspěšnou cestu ve světě obchodu. Reference klientů totiž potvrzují staré pořekadlo, že šaty dělají člověka. Já jsem tuto značku objevil asi před 5 rokmi. Bolo to presne to, čo som hľadal u nás na Slovensku, v Česku. A to bolo to, že tým, že ako podnikateľ som veľmi zaneprázdnený, tak som hľadal niečo, kde na jednom mieste mi poradia, ponúknu od obleku cez kravatu, topánky, dokonca ponožky, dáždník, gombíky a ešte mi poradia, čo s čím kombinovať. Stačí sem zajít 2, maximálně 3krát, strávíte dobře 2 hodiny, ale máte oblek na míru, kvalitní látku a prostě ideální přístup. Opravdu mi to tady vyhovuje. Už 12 let se tato prestižní značka těší zájmu mužů na Slovensku. Móda pod taktovkou šéf designérky Miriam Lisové Marcinekové je nadčasová, inspirativní a především nositelná. Pokud se muži svěří do rukou této talentované módní návrhářky, nejedna žena se za stylovým mužem v obleku určitě otočí.